Ahoj, já jsem Snílka a tohle video jsem nazvala Můj příběh, nebo spíš příběh mojí transnosti. Je to hodně těžký udělat tohle video a na začátek několik varování. Jednak mozek je záludný a nesmí se věřit všemu, co se v tom mozku najde, protože se tam dá cokoliv podstrčit. Když vám někdo ukáže fotku, jak jste jako malí letěli balónem, i když to není pravda a je to falešná fotka, tak si na to můžete třeba vzpomenout. Druhý varování je mnohem zajímavější. Chci říct všechno, protože si myslím, že upřímný výpovědi lidí jako já jsou poměrně vzácný. Ale zjišťuju, že to možná neumím říct úplně všechno. Takže tady spousta předělávek a vracení se, ale je to nejlepší, co dneska dokážu. Tak pojďme na to. Dneska říkám, že jsem rozbitá, ale když jsem se narodila, tak všechno asi vypadalo v pořádku. Nevím o ničem, co by stálo za zmínku. Takže pojďme dál na předškolní období. Zajímavý tady je, že si pamatuju, jak jsem si hrozně ráda hrála s kuchyňkou a nějakou malou pračkou a takovýma věcma, které u nás doma byly z nějakého důvodu. Nevím, jestli to byly hračky po mamince, nebo kde se tam vzaly, nebo po tetě. Na druhou stranu měla jsem i klučičí hračky, určitě jsme toho spoustu tvořili s maminkou, když jsem byla doma a ještě nechodila do školky. A nicméně žádný drsný hry mě nikdy nebavily. Nemůžu říct, že bych byla nějaký raubíř. Tuhle fotku jsem nedávno našla a je to jedno z největších překvapení. Já moc fotek nemám a tady trošku mě to zarazilo, jak tam vypadám a jak jsem oblečená. A samozřejmě už v dětství před školou začaly nějaký divný fantazie a představy. Vím, že jsem zkoumala různý pocity. Ptala jsem se určitě nejvíc tety na spoustu věcí, jak jako jsou cítit. A pamatuju si, že jsem si občas představovala, že si mě někdo spletl s holkou. A pak jsem zjistila, že lepší je představovat si, že jsem holka. Ve školce, když jsem potom chodila, tak si myslím, že jsem si hrála s holkama. Ale je to s otazníkem, protože opravdu nevím. Já nevím, jak moc si to tam podsunuju. V každém případě si fakt nepamatuju, že bych tam nějak blbla s klukama. A myslím si, že s tím byl docela problém, že jsem si chtěla hrát s holkama. Že to někdo z těch tety jsme jim možná říkal mamince. No, pojďme dál do školního období. Co si pamatuju? Zajímavé je, že tady si mě fakt pletli s holkou. Určitě v nějaký první, druhý třídě si mě pletli s holkou. Určitě si pamatuju, že třeba kuchařky, který mě jakoby neznali, pro který jsem byla neznámá, viděli mě jednou za den. Určitě jsem si ale hrála s klučičíma hračkama, které prostě byly, že jo? Protože mám ještě bráchu a tak u nás byly vláčky, zajímaly mě lodě, letadla. Na základní škole určitě mě chytlo hrozně moc programování, což teda bych řekla je symptomatický pro transženy. Co si pamatuju, tak jsem kamarádila nejen s klukama, ale i s holkama. Což nebylo úplně obvyklý, protože ty dvě skupiny se na základní škole obvykle moc nemíchají, nebo aspoň si to myslím, že se nemíchají. Ale mě na zajímavý období. Holkám začaly růst prsa a já jsem si toho samozřejmě hrozně moc všímala. A říkala jsem si, jaký to asi je. A taky jsem v podstatě chtěla mít prsa. Tak jsem si občas půjčila podprsenku nebo dámský plavky a prožívala si to. Hrozně moc jsem se bála, aby mě tak někdo neviděl oknem, jakkoliv. Protože to byla doba, kdy už člověk ví, že tady to se musí schovávat. Že je to něco, co asi není úplně normální. Takže nikdy jsem to nikomu neřekla, nikdo mě nikdy nenachytal. Předpokládám, že to nikdo neví. S pubertou na konci základky tohleto všechno začalo dostávat hodně sexuální rozměr. Jenže život šel dál a další část jsem nazvala škola, jako další škola po základce, vztahy, práce, kapela, teda aktivity, které vyžadují poměrně hodně energie. A zdálo se, že tyhle ty představy byly nějak jako přerušený. Jenže vždycky, když něco intenzivního skončilo, přerušilo se,
tak všechny představy byly okamžitě zpátky. Úplně nejzajímavější a to je úplně učebnicový příklad, je to se vztáma. Když jsem se zamilovala vždycky do nějaký holky, to bylo v mém případě, tak všechny tyhle představy zmizely, ale potom, když jsem zase byla sama, tak to na mě vybaflo ještě možná s větší intenzitou a nešlo s tomu utíct. Taky to bylo období, kdy jsem začala bydlet sama a mohla jsem mít nějaký aspoň základní vlastní dámské oblečení. Obvykle jsem to nějak moc neřešila, nezkoumala, prostě myslela jsem si, že to může být nějaký fetišismus. Protože říkala jsem si, přece nemůžu být trans. A říkala jsem si to hlavně proto, že jsem vždycky, a to je další hrozně zajímavá věc, zjistila jsem, že vždycky jsem si pamatovala všechny zprávy o trans lidech. Co jsem kde slyšela, četla, ono toho jakoby není moc, protože pokud se o to nezajímáte, tak toho vám tolik nedolehne, ale pamatuju si třeba i na vejšce, jak nám jedna profesorka říkala, že její kolega je teďka ženou a jak je to hrozný v nějakých aspektech. Prostě každou drobnost, která se týkala trans lidí, si pamatuju. Ale z médií a odevšad jsem si nějak udělala obrázek, že trans lidi odježiva věděli, že jsou holka v klučičím těle. A já jsem si nikdy nemyslela, že by mě to charakterizovalo. Takže prostě nemůžu být trans, to je přece jasný. Takže co by to mohlo být jinýho? Musí to být fetišismus, jiná možnost nezbývá. Tak jsem to otestovala a zjistila jsem, že ne, že jsem úplně jiná než všichni fetišisti, se kterými jsem se setkala. A bylo mi to úplně prostě cizí, ale úplně vůbec se mě to netýkalo. Takže to vedlo k ještě většímu zmatení. No a zmatená jsem dospěla do období převlíkání 2.0, nebo jak to nazvat. Nastalo divný období, COVID-19, kdy lidi měli spoustu času a tak byl čas si online dokoupit spoustu dalšího oblečení. Teda spoustu. Postupně, po kouskách. A byl taky čas koukat na tutoriály, jak se líčit a podobně. Tady v tom mi hrozně nečekaně pomohla přítelkyně, která se mnou zašla do drogerie a pomohla mi vybrat, co potřebuju. A tady se stala strašně zvláštní věc. Já jsem se najednou viděla jako holka. V zrcadle, úplně. Doteď to bylo jenom v mojí hlavě, ale teď to najednou bylo jakoby reálný. Mohla jsem otevřít oči a i mimo svoje fantazie jsem byla holka. Hrozně to zesílilo všechno kolem toho. A do dneška se z toho nedá jakoby utíct. Vedlo to taky k tomu, že mohla jsem začít pracovat z domova, takže jsem třeba celý dny byla jako holka. Legrační bylo, když přítelkyně přišla domů večer, nebo jsme se setkali a ona to na mě vždycky poznala, protože patrně řasenka je tak kvalitní, že nejde umýt. Aspoň ne ten den. Ale jestli jsem se do té doby cítila hrozně zvláštně, tady s převlékáním a s fantaziema, tak teďka to nabralo ještě novou úroveň. Proč je to tak moc super být jako holka? Třeba tak prostě dělat normální věci, co bych dělala normálně, prostě celý den jako pracovat. Nic zvláštního na tom není. Prostě úplně to samé, co bych dělala jako kluk, jsem dělala jako holka a bylo to prostě hrozně příjemný, uklidňující. Jak to? Takže jsem to začala zkoumat a říkala jsem si, přece nejsem jediná na světě, kdo tohle zkoumá, kdo na to přišel, komu se to děje. Říkala jsem si, že musím někoho najít, ale zajímavé je, že nikdo stejný pocity nikam nepsal, nebo jsem nenašla ta správná místa, kde by o tom někdo psal. Nikdo na moje otázky nereagoval, nebo pocity. A tak jsem se vrhla spíš na čtení příběhů lidí jako já. A pořád jsem koukala do diskuzí. Problematický je, že když jsem tam někdy něco napsala, tak když to byla otázka nebo nějaký názor,
tak jsem okamžitě byla onálepkovaná, že jsem transfobní, okamžitě homofobní, že jo, internalizovaná, skrytá homofobie a okamžitě onálepkovaná a pryč a tohle je nejhorší na světě. Což je strašně zvláštní aspekt těchto diskuzí, protože lidi jako já mají často další problémy a nejsou na tom úplně psychicky dobře. A pokud jakoby se k ním ostatní chovají tímhle způsobem, že hned jako nálepkují o spoustě věcí se nesmí mluvit, nejsem si úplně jistá, že to pomáhá nějaký jakoby psychický pohodě. Já to ustojím, ale spousta lidí si myslím, že ne. A tohle je strašně zvláštní jako aspekt celé téhle problematiky. Tahle ta jakoby neohleduplnost k ostatním, neempatie. Hrozně zvláštní. Nicméně stala se mi taky jedna strašně zajímavá věc. Pod jeden můj pocit, někdo to, že jako se cítím příjemně v holčičím, mi někdo napsal, to je jasný, to je AGP, ale o tom se tady nesmí mluvit. Což je něco, co vůbec neznám, což je úplně, já jsem si myslela, že na internetu se může mluvit o všem. A jsem na to zvyklá taky z práce, kde vlastně mluvit o věcech vede k nějakému pokroku, protože pokud se něco vysloví, tak i když je to blbost, tak stejně to může někoho někam posunout. Vygooglila jsem si rychle, co to je, ale potom jsem ještě asi rok věci neřešila, jenže ono to narůstalo a tak jsem se dala na takový jakoby svůj výzkum. Musím říct, že výzkum autogenefilie, protože to na mě sedělo a sedí a dává smysl to prozkoumat. Jednak jsem začala poslouchat spoustu rozhovorů, které na YouTube jsou. Jednak jsem z nich přišla k vědeckým pracím, co se dají sehnat, anebo knížkám, které jsou podobný vědeckým pracím, což chtěla bych jmenovat tady určitě Phila Illyho a jeho autoheterosexuála, nebo Anne Lawrence, která sama prošla tranzicí a úplně nejúžasnější je její knížka Muži uvězněni v mužských tělech, kde ona rozebírá autogenefílii a přidává k tomu výsledky svého vlastního výzkumu, kdy pozbírala výpovědi asi 200 lidí a je to neskutečná sbírka příběhů, které jsou daný do kontextu. Dalším pak je určitě Ray Blanchett, který vlastně termín autogenefilie vytvořil a který napsal spoustu vědeckých prací, které nejsou úplně jednoduchý na čtení, ale poskytl taky několik zajímavých rozhovorů. To určitě stojí za to. Potom třeba Michael Bailey, který se zabýval homosexualitou, ale taky transsexualitou a publikoval řadu prací, které jsou fakt jako hrozně zajímavé. Někdy i společně s Kevinem Hsu, který se zabývají sexualitou obecně, ale taky právě poruchou umístění erotického cíle. A hledala jsem taky nějaký jakoby upřímný biografie, nějaký upřímný příběhy lidí, protože jsem zjistila, že spousta lidí spoustu věcí zamlčuje v knížkách, které o sobě píšou o svém životě. A do dneška jsem našla tak jakoby dvě. Jednak to je Richard J. Novick, což je příběh člověka, který neprošel tranzicí, nebo aspoň v době, kdy dopsal tu knížku, ale myslím, že měl podobné pocity, jako mám já. A hrozně zajímavý je příběh Debbie Hayton, která tranzicí prošla a nedávno od ní vyšla knížka o tom, jak to měla a má dneska. Všechny tenhle výzkum vedl ale ke dvěma zajímavým věcem, které jsou pro mě něčím jako otevřením Pandořiny skřínky, respektive rovnou dvou skříněk. Jestli si pamatujete, tak jsem se vždycky myslela, že nemůžu být trans. Ale tady najednou jsem zjistila, že lidé jako já procházejí tranzicí. A co je ještě zajímavější, řadě lidí tranzice zlepší život. A tyhle dvě věci jsou skutečně Pandořinou skřínkou, která vedla jakoby její otevření k nějakému, jakoby, říkám, zadrhnutí mýho života.
Jo, dál teďka to je prostě taky jako hledání a přemýšlení, co s tím, jak s tím naložit. A zjistila jsem, že úplně nevím sama se s tím rady. Ač si myslím, že umím analyzovat hrozně složitý věci, tak pokud se to týká mě, tak jsem úplně v koncích. Logicky mě napadla psychoterapie. Našla jsem si teda terapeutku, která je nezaujatá, která, věřím, mě nikam netlačí a nikdy tlačit nebude. Takže to není žádná afirmativní terapie. Někdo, kdo by mi řekl, jasně, seš transžena, seš holka v klučičím těle, je to jasný. Zakázka, nebo to, na co vlastně hledám na terapii odpověď, zní, zlepšil by se mi fakt život. A musím říct, že je to něco, co je strašně nadlouho. Jo, kdy vlastně neumím najít nic, co by mi pomohlo snadno se rozhodnout. Nicméně terapie vede ke spoustě zajímavých otázek, takže to je asi nějaká cesta vpřed. Říkala jsem si taky, co by se stalo u sexuologa, a tak jsem se k němu objednala a zajímalo mě, jestli bych dostala diagnózu genderové dysforie. Šla jsem tam bez přípravy, nic jsem si tam nevymýšlela, řekla jsem to, co mě napadlo, to, jak věci cítím, a vedlo to k tomu, že mě sexuolog poslal na odběry a k psychologovi a potom zpátky k němu. No a tady musím teďka skončit, protože dál nevím, jak to pokračuje. O tom budou asi další videa. Díky moc za sledování tohohle. Mějte se fajn.